Strana 24, cvičení 4. Přečteme si zadání. Rozhodněte, která tvrzení jsou pravdivá. Tak do toho se puste nejdříve sami. Zkuste rozhodnout, která tvrzení jsou pravdivá. Na chvíli si přerušte video, no a za chvíli se podíváme na řešení. Tak pokud jste poctivě prošli všech šest úloh, tak se do toho pustíme. Snadno unesu 1000 tisíc miligramů papíru. Tisíc miligramů, to je 1 gram? No tak to ano, jeden gram, to je velice lehoulinké. Druhé je 2 gramy a 10 kg je méně než 200 dekagramů. Tak pozor, tadyhle už ty, už ty kilogramy se mně nelíbí s téma dekagramama. 100 dekagramů je 1 kg, takže tohle 200 dekagramů, 200 dekagramů jsou 2 kg a to už je méně než tohle a, to, a 10 kilogramů má být menší, tak tohle to není pravda. 30 gramů je více než jedna desetina kilogramů. Aha, takže jedna desetina, ale z čeho? Kilogramy tady jsou gramy, takže jeden kilogram to se rovná tisíc gramů, takže jedna desetina z tisíce to se rovná 100 a tady je více než, takže ne, 300 není více než 100, takže tady také nebude Žádná, žádný křížek. Vážím více než 1000 dekagramů, tak to si nejsem úplně schopný představit, já si to převedu na kilogramy, dekagramy, tak a jeden kilogram to je, to je 10 kg kilo, 10 kilogramů, no tak to si myslím, že opravdu vážíte víc. To vaše hmotnost v pátém ročníku by měla být více jak 10 kg. Takže tady křížek bude. 11 gramů a 5 kg je méně než 2000 mg. No tak pozor, miligramy, to je hodně malý. 2000 mg to jsou jenom 2 gramy, takže to ani náhodou než tohleto. Není pravda, 10 dekagramů síru je více než 300 gramů síru. Takže na gramy 300, dekagramů, 30 dekagramů, no jo, teď je to 300 gramů, 300 gramů rovná se 300 gramů, takže nic nemůže být více, takže tohle to taky není pravdivé. Tak, došli jste k podobným? Já nevím, jestli je to dobře, podíváme se, svítíme zeleně. Takže jste, jestli jste takhle uvažovali a vyšly vám tyhle ty výsledky, no tak jsme pracovali správně.